Rosário do Sul. Hej, fotit můžeš aj u toho přivídat. Jo? Jak? Mačka, štampu, tlačítka na situaci. Co zase po toho? To je fotka už? Toto? Zmačkej to. Jo. Když to je zvětší, že je to Čo, jak mi bolí ty kolena už. Ať dá prdel od něj a jde do gardu. Pojď, Pepo, pojď!
Aktivita. Tady postavím, ne? Nahoru, nahoru, ať teda nahoru. Pojď, Pepi, pojď! Jde na nohy. Ať se postaví na nohy. Lokuj to jenom. Zaboxuj si! Konce. Pepík, ne? Jo, tak minuta do konce, pojď. Zavři tu pravou ruku. Jo, jo, jo. Mostuj ke mně. No. Vytrhni ruku. Půl minuty, půl minuty. Vytrhni jo. Řekni mu něco, že dělá. Na 20 sekund řekni mu, jak něco udělá. Zkus otočit ke mně v té kravatě. Zapři si do hlava! Máme tady konec. Pohlížo byl Dominik Kupa. A vítězem v tomto duelu na body vítězí Dominik Kupa!